Vítejte ve videoprůvodci virtuální pobočky hypoteční banky. Ve virtuální pobočce máte možnost konzultací s hypotečním bankéřem, který vám rád pomůže najít nejvýhodnější hypotéku jednoduše a z pohodlí vašeho domova. Myší klikněte na odkaz Virtuální pobočka. Nyní si zvolte datum. Vyberte si také optimální čas. Svou volbu: Provedete kliknutím myší na dané políčko v kalendáři. Zobrazí se vám okno rezervace. V jeho pravé části vidíte datum a čas, kdy budete moci online hovořit s bankéřem. Jste-li se dnem i hodinou spokojení, vyplňte vaše kontaktní údaje, jméno, příjmení, telefonní číslo a e-mail. Pokud byste z jakéhokoliv důvodu nechtěli využít naši virtuální pobočku, můžete se s bankéřem spojit prostřednictvím služby Skype. K tomu je potřeba označit pole Preferuji komunikaci přes Skype a zadat vaše Skype jméno. Doporučujeme však, abyste využili přímo službu Virtuální pobočka. Tato služba je provozována na serveru hypoteční banky a podléhá nejvyšším bezpečnostním standardům. Díky použití nejnovějších technologií zabezpečeného přenosu dat nehrozí, že by se vaše citlivé údaje dostaly do nesprávných rukou. Než nám odešlete kontaktní informace, potřebujeme váš souhlas se zpracováním osobních údajů, který nám jednoduše poskytnete označením pole pod textem podmínek. Poté už můžete kliknout myší na tlačítko Odeslat. Otevře se vám nové okno, které potvrdí přijetí rezervace videohovoru. Tuto informaci od nás obdržíte také e-mailem. Nejpozději hodinu před plánovaným hovorem vám do e-mailové schránky přijde pozvánka k videohovoru od bankéře. Pozvánka bude obsahovat unikátní link. Klikněte na něj a otevře se vám webová stránka s videokonferencí. Stránka s videokonferencí je aktivní od okamžiku doručení odkazu do vašeho e-mailu. Najdete zde odpočet času do zahájení hovoru s bankéřem. Doporučujeme, abyste na odkaz kliknuli pár minut před zahájením konference. Pro uskutečnění hovoru je nezbytné, aby váš prohlížeč uměl pracovat s technologií Flash, díky které můžete například na internetu sledovat videa nebo hrát jednoduché hry. Pokud to váš prohlížeč ve chvíli, kdy vstoupíte na stránku s videohovorem nedokáže, automaticky by vám měl nabídnout instalaci příslušného doplňku. Instalaci prosíme potvrďte a pokud po vás bude vyžadován restart prohlížeče, zavřete ho křížkem vpravo nahoře a opět standardně spusťte. Hovor zahajuje bankéř. Na obrazovce se změní barva indikátoru přítomnosti bankéře z šedé na zelenou. Uvidíte příchozí žádost o hovor. Můžete si zvolit buď plnohodnotný hovor s obrazem i zvukem, nebo pouze audiohovor. Počítač vás následně pravděpodobně požádá o přístup k webkameře. Pro správné fungování aplikace Přístup potvrďte. V pravém horním rohu video okna máte také možnost zesílit nebo zeslabit zvuk. Pro uskutečnění hovoru je také potřeba, abyste k počítači měli připojená sluchátka nebo reproduktory, mikrofon, případně webkameru. V pravé části máte k dispozici četovací okno, prostřednictvím kterého můžete s bankéřem komunikovat textově v případě, že nemáte zájem o videohovor. Jednoduše napíšete zprávu a odešlete ji tlačítkem Odeslat nebo klávesou Enter. Nyní se již bankéře můžete ptát na cokoliv, co se potřebujete dozvědět o hypotékách. Přejeme vám příjemné spojení a těšíme se na setkání ve virtuální pobočce hypoteční banky.